otevřený naše drahé restaurace Šupavého krabba. Za tohle jsme dali 9 šupů. Já jsem dala 10. Než přestřihneme slavnostní pásku, rád bych oznámil jméno nového manažera. Já. Uhu. Já, to je aspoň řeč. Já, uhu. Jistě, takže novým manažerem je tady můj věrný pilný zaměstnanec. Já. A jediný vhodný na tu práci. Přesně tak. Někdo, koho všichni znáte, jeho jméno začíná na E. Vydržte chvilku, mám tu důležitou zprávu od pana Krabse. Prosím, pane Krabsi. Udělal jsi ze sebe naprostého idiota. Cože jsem to ze sebe udělal? Větší trapas jsem snad v životě neviděl. Že jste větší trapas v životě neviděl? Opakuješ to do mikrofonu? Že to navíc ještě po vás opakuju do mikrofonu? Ale Grinda Plankton, SpongeBobe, tu práci si nedostal. Co? Cože? Tu práci prostě nemáš. Ale proč? SpongeBob, ty jsi skral se Pijákovi, protože místo manažera je moc velká zodpovědnost. A on, popravdě, je mnohem zralejší, než ty. Já kurva! Zralý. Poslyš, chlapče, abys věděl, myslím to s tebou dobře. Ale pro to, co jsi, je jenom jedno slovo, a to slovo je... jak to jenom je? Kuře! Vypadni do piče! No, nemyslel jsem kuře. A co kvok? To je lepší, ale ne. Tululu. Troba. Tak natvrdlý porézí hlen. Dobré, to by stačilo. Takže chci ti jen říct, že ty jsi ještě kluk. A abys byl manažerem, musíš už být chlap. Jinak ti budou říkat mladažer, ne manažer. Už mi rozumíš? Ta si jo, pane Korepsi. Kurva, co se to udělal? Gratulujeme SpongeBobovi! Haló! Kam se všichni poděli? Uniklo mi něco.